Český výrobce kachlů a kachlových kamen Hein přichází s výrobkem nabitým inovacemi, jehož hlavním materiálem jsou ručně vyráběné keramické kachle a srdcem pak osvědčená řada krbových vložek Heat, předního evropského výrobce firmy Romotop. Oslovuje svým nadčasovým designem, příjemnou atmosférou vytvářenou pohledem na hořící oheň a schopností efektivního vytápění, což je jeho nejsilnější stránkou. Kachlové krby Solid jsou postaveny na léty osvědčeném způsobu vytápění sálavým teplem, které je pro člověka prokazatelně nejpříjemnější. A zároveň jsou topidlem s kombinovaným vytápěním díky vnitřnímu proudění, kdy je v podstavci nasáván studený vzduch a otvory ve víku krbu vystupuje vzduch již ohřátý. Verze krbů Akum, které jsou navíc vybaveny akumulačním výměníkem, umožňují uchování tepla pro pozdější využití i po vyhasnutí ohně. Tím se zvyšuje účinnost krbu k maximální hranici. Dle typu krbové vložky jsou nabízena 3 základní provedení s rovným neboli čelním prosklením a pravá nebo levá rohová varianta s ohýbaným sklem, ve všech případech designově potištěným. Díky těmto možnostem tak krby snadno vyniknou v různých typech a dispozicích interiérů. Více informací naleznete na webových stránkách hein.cz nebo u našich autorizovaných prodejců.